Čau námořníci! Ahoj! Zdraví vás Treska a tady moje nová námořnice Paštika. Jsi Paštika? Jsem Paštika. Paštika, křesní se nám zapomněl, to nepotřebujeme. Námořníci, vítám vás na dnešních bohoslužbách, ale máme pro vás smutnou zprávu. Uvízli jsme na tomto ostrově a k mému zděšení jsem zjistil, že to je kočičí ostrov. Ale to je nejlepší ostrov, takže dívejte se na tu krásnou kočičku. Jako po třech měsících mazlení s kočkama fajn, jsem zjistil, že jsem alergický na kočičí chlupy a tak jsem si tady zasadil rouškovník, aby mě to trochu ochránilo, ale už mi to leze na nervy. Prostě furt všude samá kočka. Prosím vás, může nás někdo zachránit? Někdo, kdo by nám pomohl? Máš nějaký nápad, Paštiko? No, vzhledem tomu, že tady je samé moře... No to vidím! A samé tak... nebezpeční kraby, ty vogo. Fuj, Leda... No, nehoří, to aspoň bude mi něco na jídlo. Leda, že by tady něco... Počkej, když nemáme loď, tak můžeme použít místní ptactvo. Tady jsou v těch rožkách, když udělali hnízdo, a tady je, ha, chyť toho papouška, podej mi ten meč. Tak, chyťo, Nero, super. Tak, ukáž, jo, žije. To je papoušek spamátor, spam papoušek. Zkus ho hodit, třeba nám přinese nějakou odpověď a záchranu, hoď ho. Leď dál. Počkej, no, tak ještě jednou to zkus, tak. Dneska. Tak hoď spam papouška pryč. Tak, krása. Hele, letí. Pojď. Jo, mám ho. Tady, rychle, chyť ho. Tak, počkej, co říká? Co říká? Co říkáš? Povídej. Přepošlete mě dál, jestli chcete dostat do 10 dnů z tohle ostrova. Přepošlete mě do 10 sekund dál. Cože ho máme přeposlat dál? Dalším 10 lidem do 10 sekund? Tak. Hele, strž ho do hnízda, ten nám je k ničemu. Ale tamhle je další papoušek. Ne, to není papoušek. Co to je? Tady někde byl ještě další živočich letající a to jsme... Tady nějaký je? Jo, to je kachna, ne? Jo, to je hoď z kachna. Taky hoď. Třeba nám přijde záchranu, hoď. Tak hoď z kachnu, leď. Super, odletěla, fúha. Tak letí už kachna zpátky? Ne, ještě neletí, musíme chvíli počkat. Ty jo, Paštiko, jak jsi přišla vlastně k té svojí přezdívce? Já to vůbec nechápu. No, já jsem tak jednou šla. A jak jsem šla, tak jdu Paštika přede mnou. A já do ní spadla. No, tak to chápu, že ti pojmenovali Paštiko. A kachna ještě furt v čudu, pořád neletí. Ale já doufám, že teď konečně... Ona si z nás dělá srandu normálně, někde tady furt lítá, pořád tu lítá, a mami, tak, počkej, zase chyť, tak, a co nám bude říkat, ha? Nepovídej. Kachno. Pozor, letí sem obrovská kočka s křídly a chce vás zasednout. Tyjo, ty zvířata jsou úplně šílený dneska. Kočka s křídly? Jedna chce, ať ji přeposíláme, další nám nakecává úplně nesmysly. Máme tu ještě nějaký zvíře, které by nás mohlo zachránit, ale kachno, sorry. Jako hoax kachna se taky nepodařilo. Tak, zkusíme ještě nějaké zvíře. Co, Paštíko, vidíš tu něco? Tady je nějaké ještě. Aha, co to je? Ocas čouhá. Co to je? To je spravedlivá, pravdomluvná vlaštovka. Co by nám mohla říct, co dělat? Tak ji pošli, třeba nám přivede záchranu. Tak, upřímná vlaštovko, leď! Jsem zvědavý, jestli se vrátí. Tady ti dva ostatní se vrátili, ale za moc to nestálo. Počkej, tamhle něco letí. Je to ona? Jo, onem zachrání, onem. Tak, plav za ní, tak. Tak, a co nám říká tady vlaštovka? Ha? Záchrana. Našla jsem konzervu, ta vás zachrání. Konzerva nás zachrání? Jak nás může zachránit konzerva? Hej, tak toto je fakt divný. Cože? Jaká konzerva? Počkej, tady! Já jsem konzerva Noemi! Jo, to je konzerva! Pojďte za mnou! Čau, my si odsedneme! Počkej, já se bojím toho kraba! Tak držte mě! Tak a vyrážíme kam? Směr bohoslužbu!
Hurá! A začněte něco zpívat. Palubu dálky volají. Tak, počkejte. Ale správná bohoslužba má začít modlitbou, tak se pomodlím. Ale klobouk si musím nechat na hlavě, jinak by si strhl i vlasy. Pane Bože, tak ti děkujeme za to, že můžeme být takhle spolu, i když každý je doma a ve své domácnosti, ve svém městě, ale stejně můžeme být spojení v duchu. A tak tě chceme chválit za to, že nás zachraňuješ nejenom z Kočičího ostrova, ale ze všech ostrovů, kde jsme sami, abychom nemuseli žít osamělý život, ale život s tebou, s přáteli, s kamarády. A tak tě prosím, ať jsi s námi i během celé dnešní bohoslužby a i na těch, během těch chvál se s tebou můžeme setkat. A celá posádka řekne... Amen! Neobstojí proti mně žádná zbraň,
s radostí stát, prohlašovat, Bůh se mnou je a vítězství v něm mám.
tvoje jméno zní. Skláníme svá srdce, skláníme své životy. Sláva tobě, svatý, svatý. Chválou zní, k tvému trůnu zní, svatý, svatý se král. Svatý, svatý, beránek náš, jenž byl obětován.
zpívej králi novou píseň. V lásce vládne nás. Svatý, svatý, beránek náš, jenž byl obětován. Zpívej králi novou píseň, v lásce vládne nás. Svatý, svatý, svatý je Pán Bůh všemohoucí, jenž byl a je a přichází. Se vším, co stvořil, zpívám, ať krále oslaví. Ty sám si vše, co mám, já s úctou tě chválím. Thank you.
Svatý, svatý, beránek náš, jenž byl obětován. Zpívej, králi, novou píseň, v lásce vládne nás. Petr zatím seděl venku na dvoře. Přistoupila k němu jedna služka a řekla: ty jsi byl také s ním Ježíšem z Galileje. On to ale především mi zapřel. Nevím, o čem mluvíš. Zamířil k bráně, ale tam ho uviděla jiná a řekla ostatním: tamhle byl také s tím Ježíšem z Nazareta. Petr ho však znovu zapřel. Toho člověka neznám, dušoval se. Po malé chvíli ho obklopili kolem stojící a řekli: určitě k ním patříš, i tvé nářečí tě prozrazuje. Tehdy se začal zaklínat a přísahat: toho člověka neznám. A v tom zakokrhal kohout. Petr si vzpomněl na Ježíšova slova: než zakokrhá kohout, třikrát mě zapřeš. Vyšel ven a hořce se rozplakal. Ahoj, vítám vás na nedělní bohoslužbě. A jistě si vzpomínáte, že v posledním bystřickém kázání se Jirka zabýval něčím, co nazval Ježíšův skok. A tak jste si určitě všimli, že dnes se s vámi chci bavit o krátkém úseku, který se odehrává jen o chvíli později. Než se k tomu ale dostanu, rád bych vám ten úsek přečetl ještě jednou, tentokrát však z parabible. Petr zatím postával venku v kuřáckém koutku. Jedna uklízečka si ho chvíli prohlížela a pak řekla: tebe už jsem někde viděla, nebyl jsi s tím potulným kazatelem ze Slezska? Petr se rozhlédl po všech kolem a rozhodil rukama: nevím, o čem vykládáš. A zamířil rovnou k bráně. Tam ho zastavila vrátná. No jistě, tenhle taky patří k té Ježíšově partě. Petr se ale dušoval. S tím chlapem se nekoleguju. Jenže to už ho obstoupili šoféři limuzín. To víš, že jo, vole, jsi jeden z nich, teď je to jasný z tvýho nářečí. Petr ale přísahal na zdraví svých dětí. S tím chlapem se nekoleguju. A v tom zahoukala policejní siréna. Z úryvku můžeme jasně vidět, že Petr, když byl tázán, nemluvil pravdu a nebyl upřímný, a zrovna to jsou dvě témata, nad kterými bych se dnes v určitém velmi omezeném časovém rozsahu s vámi bavil. V souvislosti s tímto úryvkem mě ve výsledku postupně napadly čtyři otázky, které dnes s pomocí tří z mých přátel pokusím zodpovědět. První otázka je, proč byl Petr neupřímný, zapřel Ježíše a neřekl pravdu? Druhá, co je to vlastně pravda a upřímnost? Třetí, proč jsou pravda a upřímnost v dnešní době tolik důležité? A čtvrtá, jak být upřímný v životě? Myslím si, že měl Petr strach, bál se toho, že ho budou bít a plivat po něm jako po Ježíši, a nechtěl být takový nenáviděný, jako je Ježíš, nebo jako byl Ježíš. Já si teda taky myslím, že hlavně ze strachu zapřel Ježíše, protože mu plně nedůvěřoval. Jelikož kdyby Ježíši důvěřoval, tak by vůbec ten strach nemusel být a věřil by, že se Bůh o něj postará, a takové věci by vůbec potom neřešil. No, nám se to lehce hodnotí, že jo, když jsme nebyli v té situaci, ale osobně si taky myslím, že to bylo hlavně ze strachu. To s tou důvěrou se mi líbí, to je taky pravda. A no, myslím si, že ten lidský strach a to, že neměl třeba úplně napevno ukotvené ty svoje jistoty, tak v tom se hrálo roli, že vlastně ho to přimělo být neupřímný. Mohl být Petr neupřímný i proto, že byl třeba zmatený z té situace? No, tak zmatený určitě byl, protože tam se těžko člověk vyhne nějakému zmatení, když se dostane do takovéhle situace. Ale myslím si, že fakt, že hlavní roli tam hrál strach o vlastní možná život, možná pověst, možná si myslel, no, že už nebude nic jako dřív, když jako se k tomu veřejně přizná. Takže tak. Myslím, že se můžeme shodnout na tom, že jedním z hlavních důvodů, proč mohl Petr zapřít Ježíše, byl strach.
Petr ale v žádném případě nebyl zbabilec. V minulém kázání od Romana Povaly Roman řekl, že Petr byl nakonec z 12 učedníků jediný, kdo vystoupil z lodi a následoval Ježíši na jezero. Byl to také on, kdo se jako první jal Ježíše bránit mečem a jednomu z mužů Ježíši zatknout usekl ucho. Ježíš však Petra zastavil a nedovolí mu pokračovat. Tady získává svou roli zmatek, mnohonásobně umocněný veškerým adrenalinem a stresem, jež by podobnou situaci rozhodně doprovázeli. Je důležité, abychom toto Petrovo selhání nebrali na lehkou váhu a nezametli s prohlášením, že Petr nebyl dostatečně silný a odvážný. Byl dostatečně odvážný na to, aby jako jediný z 12 vystoupil na jezero a byl dostatečně odvážný, aby Ježíše uposlechl a sklonil zbraň, když jej o to požádal. Stejně jako v minulém slově Jiřího, vybraný úryvek v Getsemanské zahradě ukazoval Ježíšův strach a tím pádem i jeho lidskost, tento ukazuje pro změnu lidskost Petrovu. Nějaký čas zpátky jsem od jednoho z příslušníka amerických Rangers, který byl shodou okolností křesťan, slyšel, že skutečnost, že jednou zvládneme strach v extrémně stresové situaci pokořit, neznamená, že se nám to podaří příště, ale i naopak. To, že jednou situaci mimořádně pokazíme, neznamená, že příště se nám úplně ukázkově nepovede. Jak vlastně řekl Jindra, nám se to pěkně povídá, když jsme tam nebyli. Petr byl v tu chvíli obklopen lidmi, kteří v každém okamžiku mohli své zbraně obrátit proti němu. A skutečnost, že mu Ježíš nedovolili bránit, situaci ani v nejmenší nepřidávala. Rozhodně ale nechci omlouvat ani zlehčovat Petrovo selhání. Považuji za nutné poukázat rychlým rozborem situace na to, že podobné selhání může v budoucnu potkat každého z nás. Víme, že v zápětí poté, co zakrkl kohout, když se Petr vzpomněl na Ježíšova slova, se rozplakal, protože si uvědomil své selhání a jeho závažnost. A tím se dostáváme k druhé otázce. Jestliže jich nedostatek dokázal Petra rozplakat, co jsou to pravda a upřímnost? Tak upřímnost samotná je, když člověk říká to, co si myslí, že se shoduje se skutečností. Protože když člověk něčemu věří, co třeba není pravda, a podle toho tak jedná, tak pořád se to může brát jako upřímnost. Tak upřímnost je projev člověka, který mluví jasně, nějak jakkoliv nemlží. Nesnaží se svoji odpověď nějak obejít, svůj mluvený projev nějak se nesnaží zaonačit. No, prostě říká to, co si myslí a myslí to, co říká. A samozřejmě to musí být s nějakou určitou láskou k tomu druhému. No tak, co je vlastně pravda a upřímnost? No, co je pravda, to je skoro filozofická otázka. Zkusme se zamyslet, kdyby se nikdo neptal, co je pravda, tak jestli by nějaká pravda vlastně existovala. Protože v takové situaci by pravda bylo vlastně všechno, že jo? Ale když se na to podíváme z tohohle hlediska jakoby víc duchovního, tak pravda je něco objektivního, co se nedá nějak změnit. A upřímnost je schopnost jakoby tu pravdu nějak, nebo s vědomím, s dobrým vědomím tu pravdu nějak jako vokálně reprezentovat, nějak ji reflektovat. To znamená říkat, co já si myslím, že je pravda. A tam je důležitější podle mě to, jestli ten člověk, který to říká, si myslí to, co říká, že je pravda, než to, jestli to je ve výsledku pravda, protože upřímnost a pravdomluvnost, kdybychom se pídili po významu slova, nejsou úplně to samé, podle mě. Upřímnost je reflektování toho, o čem si myslíme, že je pravda, zatímco pravda, jak jsme slyšeli, je něco objektivního, co se nedá změnit. Novotného biblický slovník o nich hovoří velice podobně. Upřímnost popisuje jako jednotu rozpoložení srdce nejen s našimi slovy, ale i činy, zatímco pravdu jako mnohem širší spektrum výrazů. Může znamenat absolutní jistotu nějaké věci, ale v biblickém kontextu i osobní věrnost nebo shodu s objektivní skutečností. Spojení víra v pravdivého Boha je tak možno vyložit jako očekávání a spoleh na něj ve všech okolnostech života. Pravda je popisována jako životní skutečnost, způsob života, chcete-li, a nejen jako pouhé nezávazné pozorování něčeho objektivního, které tam teda samozřejmě patří. Pokud tedy žijeme v Bohu, máme to štěstí žít v pravdě a navíc v pravdě s velkým P. Upřímnost je taky předkládána s dobrým úmyslem. Přestože je pravda důležitá, v některých ohledech není úplně vhodná.
Kdyby vám na začátku 40. let zaklepalo na dveře družstvo SSáků prozradit jim, že u sebe doma schováváte židovskou rodinu, by bylo prakticky to nejhorší, co můžete v dané situaci udělat. To už by nebyla upřímnost. To už by bylo čele zbabělectví a čirý cynismus. Bližší příklad možná může být nějaká společenská situace, když si na někom všimnete, že jeho úprava má jistých nedostatků. Nyní máte možnost se zachovat dvěma způsoby. Jeden bude upřímný, ale druhý bude bezohledný a bude hulváctví. K tomu se ale ještě dostaneme. Teď je čas zodpovědět si otázku třetí. Tak upřímnost je důležitá asi v každé době, nejenom v dnešní době. A je důležitá, protože je to vlastně základ téměř každého vztahu, jak třeba přátelského, tak třeba vztahu s Bohem. Já si taky myslím, že upřímnost byla vždycky důležitou, protože pokud bychom žili jenom ve světě, který je stvořený ze lží, tak bychom tady nikdy nenalezli svobodu. Svobodu můžeme vždycky najít v Ježíši, ale na tomhle světě, kdyby byl opravdu plný lží a nemohli bychom najít tu správnou cestu, tak jsme se tady jenom ztráceli. No, já si myslím to samé, že je to důležité vždy, ale vzhledem k tomu, že otázka byla, proč jsou důležité v dnešní době, tak já si myslím, že v dnešní době je to vlastně o to víc ještě důležité, protože jsme v době digitální, která je plná různých dezinformací, a když ne třeba dezinformací, tak minimálně nějakých jako mystifikací, bych řekl. A je velice těžké v tom najít nějakou pevnou půdu pod nohama. Takže proč je to dneska důležité? Myslím si, že protože dneska je velice jednoduché tu pravdu a nějak zakrýt a upřímnost nějak falšovat. A o to víc jakoby je důležitá v téhle době, protože se možná daleko jednodušeji maskuje a vlastně se ve výsledku vyskytuje míň, než se mohla vyskytovat dřív z tohohle důvodu. Zazněly tu tři moc pěkné myšlenky. Všechny z nich velice důležité a mezi sebou provázané. Pravda a upřímnost jsou základem každého vztahu. Pokud tam pravda s upřímností nebudou, nebudeme se ani my v takovém vztahu cítit dobře, protože tak se tam můžeme cítit jenom pod záštitou těch dvou. Problém s dnešní dobou je ale takový, že díky masovým médiím, internetu, sociálním sítím a dalším superdupro moderním vychytávkám se s pravdou dá jednodušeji manipulovat. Je mnohem jednodušší ji zakrýt, překroutit nebo zcela potlačit. A pokud jste zrovna autokratický panovník a díváte se na tohle kázání, takhle se to prosím nedělá. Co se spojení pravdy a svobody týče, mám pocit, 32. verš 8. kapitoly Janova evangelia říká: poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. Je to v kontextu, kdy Ježíš mluvil židům o trojediném Bohu, který tedy, když zase vezmeme v potaz novotného biblický slovník, může být považován pojmem pravdy. Poznejte jej a on vás vysvobodí. Funguje to však i v přeneseném významu. Nepamatuji si jedinou situaci, kdyby mi upřímně a laskavě podaná pravda ve výsledku způsobila bolest. Zrovna pár dní zpět jsem dostal sérii takových duchovních facek a jednu velice přesně mířenou ránu mezi oči. Přestože prvních pár chvil jsem teda úplně moc netušil, co se děje, v zápětí jsem si uvědomil, o co víc můžu být Bohu vděčný a o kolik větší je jeho milost, než jsem si do té doby myslel. A taky teda, že naše životy se málo kdy liší od těch, které patřily biblickým antagonistům. Také mi tahle pravda hodně osvěžila paměť v tom, proč v první řadě směřuji tam, kam směřuji já. Ta pravda, ač byla podána poměrně ostře, se ukázala být o to více cenným zjištěním. Na druhou stranu si teda vzpomínám na spoustu situací, kdy někoho napadlo zaobalit pravdu tak, že už nebyla jasná nebo vůbec čitelná. Způsobilo to mnohem více škod než užitku, neboť to nechávalo mimořádně velký prostor pro obavy, stejně jako plané naděje, nereálná očekávání, frustrace a další ne zas tak příjemné kratochvíle. Dodně jsem si v zápětí musel položit otázku, proč u všech všudy, když moc dobře vím, co to dělá, to stejně čas od času udělám, jsem stejně čas od času neupřímný a myslím si, že tohle třeba se netýká jenom mě, ale
i velké části z nás. Odpověď na tuto otázku, kterou jsem si položil, byla hodně bezútěšná, mimořádně dlouhá, ale v žádném případě neospravedlňovala a neomlouvala nic z toho, co se stalo. Místo toho upozorňovala na mnohé nedostatky v mém životě, se kterým bych měl v nejbližší době začít něco dělat. Tož tak, nepravdy a lži plodí jen zlo a zastírají zrak. To víme asi všichni. O to horší je, když pravda se v dnešní době strašně moc relativizuje a její význam je úplně šíleným způsobem bagatelizován. A na všechny tyhle důvody, proč se to děje, je velice explicitně upozorňováno nejen Božím slovem, ale i spoustou autorů a publicistů, z nichž mnoho není vůbec křesťany. Fakta mohou změnit mé emoce, ale emoce nikdy nemohou změnit fakta. Tohle je skutečnost, na kterou dnešní svět poněkud cíleně zapomíná a já považuji za důležité to tady zmínit. Není to teda jen o tom, že řekneme objektivně zpravodajskou pravdu, ale pravda a upřímnost ve vztazích je také mimořádně důležitá. Nicméně tohle je téma, ke kterému by vám spíš něco řekl náš milý Tomáš Hasmanda. Dostáváme se tak ke čtvrté otázce. Tak měli bychom být upřímní v našem záměru, nejen v tom, co říkáme, protože když něco nějak myslíme a věříme tomu, tak bychom se toho měli držet. Když člověk chce někomu pomoct a věří, že je to správné, tak by tak měl jednat, i když to třeba může působit nějak špatně pro ostatní, tak ne vždycky to může být špatné. No, upřímnost musí být podána s nějakou láskou, protože je nějaká hranice, kdy upřímnost může ublížit. A měli bychom si být na 100% jistí, co říkáme, protože jestli něco podáme jako fakt a pak to tak úplně nebude, tak to není úplně fajn. No podle mě upřímnost by neměla být jakoby záměr, ale měla by být nástroj. To znamená, že když někomu něco chceme říct, tak si nemyslím, že mu to chceme říct proto, abychom byli upřímní, ale že mu chceme něco říct a říct mu to upřímně, jestli se to dá pochopit. Jakoby myslím si, že by měla být aplikovaná jakoby automaticky a měla by být aplikovaná jako forma a ne jako nějaký cílený důsledek. A to, kde jsou hranice, no, na to se těžko odpovídá, protože ona sama osobno, upřímnost sama o sobě jakoby hranice nemá. A záleží na tom, jaký typ sdělení a co komu vlastně chceme, nebo jak chceme jednat. A je důležité vzít potaz kontext té situace. To znamená, že když někomu chceme pomoct, tak upřímnost je dobrá, ale jak to říct, je rozdíl mezi, jak už bylo řečeno, jako mezi určitou jako láskyplnou upřímností a brutální upřímností, která může být leckdy maskovaná jako upřímnost, ale přitom je to jenom čirý cynismus a je to vlastně, má to vlastně za účel ublížit, takže tam záleží na tom záměru, podle mě. Zatímco pravda je objektivní skutečnost, laskavá upřímnost je způsobem, jak i z nějakého důvodu tedy, vyjádřit. Z předešlých odpovědí vychází, že upřímnost nemá zraňovat, ale má pomáhat. Proto má být používána pro dobro druhých a s láskou a nemá to být cynická narážka, která má dotyčné osoby ublížit a ostatní kolem na její úkor pobavit. Ať se dnes bavíme o pravdě a upřímnosti, v křesťanství ale hraje prim láska. Kdyby tomu tak nebylo, Ježíš by za nás na kříži rozhodně neumřel a už vůbec by to neudělal rád. Tohle trochu naráží i na jednu z posledních věcí, které bych dneska rád zmínil. Upřímná nemusí být jenom slova, ale můžou to být i činy. A myslím si, že je dokonce žádoucí, aby cokoliv, co děláme, bylo vykonáváno upřímně. Používáme pravdu a upřímnost s láskou a moudrostí a buďme upřímní nejen k ostatním, ale i sami k sobě. U nás, samotných, to v tomhle ohledu všechno začíná.
Nakonec bych se rád oklikou vrátil zpět k Petrovi. Přestože nejspíše v jiném kontextu, je velice pravděpodobné, že velkou část z toho, co jsem tady dneska zmínil, si uvědomoval. Byl upřímný sám k sobě a uvědomil si, že selhal, ale na základě onoho zjištění postupoval konstruktivně. Ve výsledku byl ještě horlivější a pevnější ve víře, než byl předtím, a to na základě upřímnosti k sobě samotnému v důsledku selhání. Myslím, že Petr nám v tomto ohledu může být mimořádně zářným příkladem. Ačkoliv nejprve selhal, ze selhání se poučil a jej to posunulo mnohem dál. Pravidlo začněme sami u sebe, než se přesuneme k druhých, platí i v tomto případě. Mějme na paměti, že je důležité být upřímní laskavým způsobem, ale buďme nejprve upřímní sami k sobě. Dnešní společnost není přívětivě nakloněna upřímnému jednání. Místo toho holduje něčemu, co nazvala politickou korektností, ale mám pocit, že toto ani omylem není jeden ze standardů, kterým bychom se měli řídit. Také si myslím, že je důležité zmínit téma upřímně mířené konstruktivní kritiky. Poslední dobou mám pocit, jako by spousta lidí byla z porcelánu a stačí tak málo, jako velice opatrné sdělení, že něco dělají způsobem, který možná není tak úplně ideální, aby vás nejenže přestali poslouchat, ale v horším případě hrozí, že se vám začnou mstít. A dnešní společnost i laskavou a mírnou, upřímně mířenou kritiku nazývá šikanou. Přijmeme konstruktivní kritiku s otevřenou náručí. Díky ní můžeme ještě více tříbit svůj charakter, ale to už je na jiné povídání. Snažíme se žít své životy v pravdě, se směnou upřímností. Ale v první řadě nezapomeňme být mírní a laskaví. S Bohem a pěknou neděli. Svět neměl co dát a já to chtěl vzdát, ty jsi přišel jak král, do rukou mě vzal, tvá milost je víc, než dokážu říct, až na kolenou rozumím. Tak svým životem naplním tvůj sen, toužím říci všem, že jsi tu každý den. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co zdal. Proč bych se bál, vždyť se mnou je král, tak nekonečný pán, můj oceán. Do života dám si radost a vzal si minulost mou, už nebloudím tmou, tvá milost je víc, než dokážu říct, až na kolenou rozumím. Tak svým životem naplním tvůj sen, toužím říci všem, že jsi tu každý. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co zdal. Proč bych se bál, vždyť se mnou je král. Tak nekonečný pán, můj oceán, můj oceán.
kam naplním tvůj sen. Toužím říci všem, že jsi tu každý den, tak svým životem naplním tvůj sen. Toužím říci všem, že jsi tu každý den, tak svým životem naplním tvůj sen. Toužím říci všem, že jsi tu každý den. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co zdal. Proč bych se bál, vždyť se mnou je král, tak nekonečný pán, můj oceán. Můj oceán. Můj oceán. Že si tu každý den.